bylo odstartováno. Závod štafet mužů na 4x100 metrů. Na prvním úseku Řezníček, Fer, Kadlec a Král. V páté dráze běží reprezentace České republiky, která usiluje eliminační kritérium mistrovství Evropy. Skvěle teď běží čerstvý mistr republiky na prvním úseku. A předává Janu Jirkovi. Teď je to poslední zatáčka. Jan Jirka se chystá na závěrečnou předávku a finišmanem reprezentační štafety bude Zdeněk Stropší. Hráč číslo 5 reprezentantní České republiky musí být tady místem a hodnotu 39.40. Sledujeme časovou a pořvejí pohledem. Zdeněk Stropší, kdo nesl kolík do cíle v čase 39.55 neoficiálně v pouč.